Snažte se ovládat čtyři věci. Žaludek, spánek, sex a prchlivost, pronesl slavný řecký filozof Pythagoras. Když si nad tím zamyslíme, tak většinu zmíněných věcí a činností lze ovládat. Nejmenší kontrolu přitom máme asi nad spánkem. Kdyby však Pythagoras znal aplikaci Sleep Talk Recorder, možná by svůj citát musel přehodnotit. Osobně patří mezi lidi, kteří během noci mají natolik živé sny, že občas mluví ze spaní. S aplikací Sleep Talk Recorder, která je dostupná jak pro iOS, tak i Android, si mohou své noční monology nahrát a ráno v klidu přehrát. Aplikaci mají na svědomí vývojáři Made in Sweden, kterým se podařilo vymyslet graficky přehlednou a efektivní aplikaci. Vtip je totiž v tom, že Sleep Talk Recorder sice zaznamenává celý průběh vašeho spánku, ale nahrávat začínáš v momentě, kdy zachytí nějaký zvuk. Ráno pak nemusíte ve zvukovém záznamu složitě hledat, ale aplikace vám jednotlivé momenty doslova vystřihne a přehraje, včetně kompletních časových údajů. Jediné, co proto musíte udělat, je, že aplikaci povolíte přístup k mikrofonu. Telefon umístíte co nejblíže k posteli, nejlépe na nějaký noční stolek, a zapnete nahrávání. V aplikaci pak lze nastavit, za jak dlouho má snímat váš spánek, jelikož se většina lidí před samým usnutím různě převaluje, nebo si s někým povídá. Rozhodně také doporučuji telefon umístit během noci na nabíječku. V Sleep Talk Recorder naleznete i bohaté uživatelské nastavení, včetně budíku, takže se nemusíte obávat, že byste ráno nevstali včas. S pestřením je i pomyslná mikrosociální síť, takže si můžete přehrát noční výlevy od ostatních uživatelů. Potěšujícím faktem je i to, že tam naleznete spoustu česky mluvících lidí. Třešničkům na dortu je i kompletní historie. Všechny zvukové záznamy se vám totiž v aplikaci automaticky ukládají, takže si je kdykoliv můžete opět přehrát. V aplikaci také můžete nalézt průměrné hodnoty doby vašeho spánku či sekci oblíbených záznamů. Sleep Talk Recorder je přitom kompatibilní se všemi iOS zařízeními a v obchodě App Store ho můžete zakoupit za solidní euro. Naopak pro Android je aplikace zcela zdarma. Přeji vám dobrou noc a co nejvíce živých snů.